na obecní post. A jak to dopadlo, slyšíme. Povídal mi kanárek, že dostal chuť na párek. Divný vítr. Zajíc měl znát horečku. Blousnil, že se stane hercem, scháněl snad a je to mazurka. Předtím jste poznali polku, první byl Lolčík, teď je to mazurka. Zajíc měl snad horečku.
je takový jako rock and roll nebo nějaký orchestr. A je to o lovci, který zavodil na pralese a dostal se do